Na údržbu silnic a chodníků použila firma Nelson v lednu třetinu obvyklé spotřeby soli a inertního materiálu. Začaly dopravní omezení související s rekonstrukcí železniční stanice Českých drah a prostorem před budovou. Bezdomovci se mohou třikrát týdně ohřát u polévky ve sborovém centru Hutník. Dobrý den, vítám vás u sledování zpráv z našeho města. Řidiči i chodci se teď na pár měsíců budou muset v okolí Třineckého nádraží obrnit trpělivostí. V souvislosti s rekonstrukcí železniční stanice zde došlo k několika omezením. Zastávky městské hromadné dopravy před nádražím byly přesunuty na jiné místo. Rozsah jízdního řádu linek MHD však není tímto dopravním omezením nějak dotčen a autobusy budou jezdit po celou dobu rekonstrukce tak jako doposud. Ty stávající autobusové zastávky umístěné před budovou ve směru na Třinec jsou po dobu stavby přesunuty na chodník do prostoru autobusového zálivu. Co se týče aut taxislužby, tak stávající vyhrazené parkoviště pro taxíky bylo dočasně odstraněno z prostoru autobusového zálivu a nově je umístěno na veřejném parkovišti vedle budovy železniční stanice. Omezení se týká také hlavní silnice. Došlo ke zúžení jízdních pruhů a proto byla z bezpečnostních důvodů snížena hranice dovolené rychlosti na 30 km za hodinu. Vzhledem ke stavbě bylo nutno v daném úseku na ulici Nádražní zrušit chodník. A místo něho vzniklo pro pěší provizorní koridor, který je od vozovky oddělený mobilním oplocením. Změny v dopravě týkající se 300-metrového úseku v okolí nádraží by měly trvat nejpozději do 30. června. Chladnější lednové počasí stížilo již tak náročné životní podmínky lidem bez domova. Útočištěm se jim alespoň na několik hodin týdně stává sborové centrum Hutník na Revoluční ulici. Osoby bez stálého přístřeší se zde setkávají již třetí sezónu. Posezení se koná vždy v pondělí, ve středu a v pátek. Na příchozí čeká vždy teplá polévka, vytopená suterénní místnost a doprovodný program. V průměru se schází kolem 20 lidí až 30, tak nějak jsou. A máme takové dva parametry, že jak bude jich míň jak 20, tak to ukončíme, anebo jak bude teplota nad nulou. Takže v průměru tak 2,5 měsíce vážíme polévky. Svízelná situace, do ní se bezdomovci vždy v zimním období dostávají, vedla ke spojení hned dvou církevních organizací. Lidé bez domova zde tak nenajdou jen stravu v podobě jídla, ale i stravu duševní. Spolupracujeme i s katolickou charitou, která je partnerem naším a vlastně i takovým iniciatorem, tak věříme tomu, že to křesťanství patří do života člověka, má smysl, tak proto máme vždycky zahájení nějaké biblické, modlitbou začínáme a bývají i svědectví lidí, kteří prošli si i těmito životními těžkými zkušenostmi. Setkání se neúčastní jen lidé, kteří nemají střechu nad hlavou vůbec. Chodí i ti, kteří bydlí například ve skvotech, na ubytovnách nebo v azylových domech. My vůbec nerozlišujeme, jestli to je člověk bez domova nebo přijde si jenom proto, že chce posedět s náma. Je to otevřené pro lidi, kteří mají zájem a chceme, aby ti lidé strávili tady takový svůj čas. Takže proto někteří možná i po polevce si sednou u kávy, prohovoří si. Mezi ty, kteří do sborového centra chodí hlavně kvůli kontaktu s přáteli, patří také pan Josef. Ten se zúčastnil všech uplynulých ročníků, dříve jako bezdomovec a nyní jako obyvatel azylového domu. Byl jsem i venku, co jsem v lese, ale měl jsem zdrobené tak u budu a potom ji vypalí. No, zajdu tady na polévku, chodí tu hodně známých, povykládám si. Teplá polévka není jedinou činností, díky které organizace Podaná ruka pomáhá lidem na okraji společnosti. Dalšími aktivitami je například podpůrná skupina následné péče, program Poslední kapka nebo terapeutická komunita Oáza. Právě v ní začal návrat do běžného života i Markovi. Já jsem měl problémy s pitím, byl jsem už pod tady tu křesťanskou organizaci v Oáze v Něborech naproti alkoholní. No a pak jsem odešel, no a začal jsem novu žít. Teďka díky té církevní organizaci jsem našel práci. Momentálně bydlím na ubytovně a scházím se s rodinou jen tak opatrně. Teplou polévku i duševní podporu budou ve sborovém centru Hutník poskytovat lidem ve svízelných životních situacích i nadále. Dveře mají otevřené také ti, kteří zde zatím nebyli a nenašli odvahu dorazit. A na zimní období se podíváme ještě jednou, tentokrát z pohledu firmy, která má na starost údržbu chodníků a komunikací.
Oproti loňské zimě, kdy nebyl sníh téměř vůbec, je tato zima poměrně běžná, i když se zimní údržbou začali silničáři až těsně po Vánocích. Tím, že ty teploty kolísají mezi +2 a -2 stupni převážně, tak nám komunikace hodně mrznou, to znamená, že je na ní hled. A tím pádem se stává, že některé části města, kde toho sluníčko moc nesvítí, tak jsou pod ledem. Co poradit řidičům tady v těchto úsecích? Mají možnost se obrátit na nás, na dispečink zimní údržby, nebo popřípadě na odbor dopravy na městském úřadě, požádat, aby daná komunikace byla posypána, pokud je nesjízdná, ale v tom nejnutnějším případě samozřejmě nasadit řetězy. Firma Nelson spotřebovala v měsíci lednu na údržbu silnic a chodníků 320 tun inertního materiálu. V tomto týdnu počasí silničářům poměrně přálo. Příliš nesněžilo, za to se teploty pohybovaly kolem nuly. A to, co roztálo, zase večer zmrzlo. Aktuálně je v terénu kolem 12 lidí, kteří vlastně zajišťují takovou tu běžnou údržbu, posypy zledovatelých komunikací, eventuálně posypy komunikací, které vyžadují standardní údržbu, propružení a tak dále, kde nám třeba fouká vítr a nafoukal závěje. No a jinak mám dvě osádky, které udržují schody, svahy a zastávky, které se dělají pravidelně každý den. Když začne sněžit, mají silničáři pohotovost a v ulicích a částech města je najednou až 60 lidí obsluhujících pluhy, sypače, traktory i drobná vozidla. Grantová komise města rozhodla o přidělení dotací na pořádání akcí v kulturní a sportovní oblasti. Žadatelé se peněz dočkají na konci února po schválení návrhu zastupitelstvem. Dotace pro velké příjemce jako Kulturní dům Trysia, Tělovýchovná jednota nebo mládežnické oddíly hokeje a fotbalu byly schváleny v rámci rozpočtu pro tento rok. V něm byla také určena částka na dotace pro malé žadatele. V rámci rozpočtu pro rok 2015 byla vyčleněna částka 2 100 000 na právě různé akce a činnost subjektů působících na území města Třince. V posledních 3 letech je počet žádostí přibližně stejný. Máme před sebou pro letošní rok celkem 146 žádostí, z toho 67 v oblasti kultury a 79 v oblasti sportu. Máme radost z toho, že žadatelé opravdu vyplňují žádosti velice dobře, ale hlavně také, že přistupuji velmi zodpovědně potom k vyúčtování a my máme přehled a vlastně i kontrolu nad tím, že finanční prostředky z rozpočtu města Třince určené pro kulturu a sport jsou dobře tedy využity. Smlouvy s jednotlivými žadateli budou podepsány na přelomu února a března po schválení v zastupitelstvu. V obou městských galeriích jsou od poloviny ledna nové výstavy. V Kulturním domě můžete zhlédnout výstavu doteky třineckého rodáka Milana Lasoty. A v knihovně na návštěvníky čeká Partityp číslo 180 Tomáše Vaňka. Tomáš Vaněk je rektorem Akademie výtvarných umění v Praze. Patří mezi výrazné představitele české postkonceptuální scény. Ta výstava nebude vizuální, je založená na poslouchání, na sluchovém zážitku. Takže návštěvníci, posluchači, kteří na výstavu přijdou, se nesmějí zaleknout toho, že tady nejsou vystaveny vizuální věci, obrazy nebo nic ke koukání. Což je částečně zdání. Pro výstavu jsem připravil 5 poslechových míst se speciálními přehrávači, které jsou umístěny na plexisklových deskách a kde jsou nápisy nebo kde je manuál, jak si tu nahrávku poslechnout. Nahrávky jsou pořízené pomocí binaurálních mikrofonů, kterými je možné velice iluzivně a prostorově nahrát zvuk daného místa. Tam je důležitý pro tu binaurální nahrávku, aby posluchač to poslouchal ve stejném místě, kde to bylo nahráno. Takže tam, kde budou ty poslechové místa, tak tam jsem dal nahrávací zařízení, binaurální mikrofony, a způsobil kolem situace, který, já to nechci prozradit úplně, jo, ale který buď se tady nikdy neodehrály, nebo se nemůžou odehrát, jsou i nepatřiční, aby se tady odehrály, ale právě při tom poslechu ten posluchač bude mít pocit, zážitek, že se to právě teď děje. A pokud projde těch 5 míst, tak to, jak jsem říkal na začátku, že tady skoro nic není, tak právě přes ty poslechový zážitky se ten prostor hodně zaplní. Vaňkovi jde o zakotvování divákovi percepce a participace, neboli účasti na čtení díla. Pokud se nahraje skrze binaurální mikrofony situace, kterou člověk dobře zná,
tak si uvědomí, že vlastně ty zvuky, které jsou mu velice familiární, které jsou tak známý, že on nevnímá, ale skrz tu nahrávku se tak zesílej a tak se mu připomenou, že žasne nad tím, jak ten svůj prostor rozeznává sluchově a jak ho čte sluchově. Druhá výstava se týká dalšího lidského smyslu, a to hmatu. Zachycuje díla, které Milan Lasota tvořil posledních 10 let svého života. Hmat, doteky ruky, doteky těla, tak by se dala charakterizovat kreace autora. Celou řadu realizací tvořil v sériích, které vytváří nedělitelný celek. Jedná se o několik cyklů třineckého rodáka Milana Lasoty, který se narodil v roce 54, ale předčasně zemřel v roce 98. Je jeden z představitelů slezského konceptu vedle třineckých autorů Karla Adamuse a Jana Vojnara, kteří vlastně jeho tvorbu v počátcích velice ovlivnili. Milan Lasota přes jasný konceptuální půdorys všechno spojoval s tělovostí. Do procesu vzniku díla zapojoval nejen sám sebe, ale také celé rodiny či přátelé. Na výstavě, kromě kreseb z těch jednotlivých cyklů, budeme prezentovat také jednu projekci, která je vlastně záznamem jedné z jeho performancí, které Milan Lasota tvořil hlavně při vernisáži jeho výstav, a jedná se o performanci, která se jmenuje Osobní hygiena, a taky je to vlastně o tiskování, o dotecích a v tomto případě jeho nohou. V rámci doprovodného programu je připravena k této výstavě i galerijní animace. Ta bude 25. února v 17 hodin. Obě výstavy v knihovně i v kulturním domě můžete navštívit až do 5. března. Uzavírka, která měla být od 7. do 8. února a od 14. do 15. února v Koňské na silnici číslo 2/468, se nebude konat. Nový termín omezení je stanoven na poslední dva únorové víkendy, tedy na dny 21. a 22. února a 28. února a 1. března. Pokud tímto úsekem budete projíždět, nezapomeňte počítat s možným zdržením. Třinecká městská knihovna zve na dvě cestopisná vyprávění s promítáním fotografií. V úterý 10. února to bude povídání o Nepálu a v pátek 13. Čína na prahu Tibetu. Třinecká obchodní akademie pořádá v úterý 17. února den otevřených dveří. Zájemci se budou moci seznámit s prostory školy i studijními obory, které nabízí. Den otevřených dveří začíná v 10 dopoledne a potrvá do 16 hodin. Více se dozvíte na www.tria.tr.cz. To je ze společenské části magazínu vše. Se sportovními zprávami je již připraven kolega Marcel. Na viděnou.